Krásný den všem. Vítám vás u dalšího rozhovoru. A dnes je mi opravdu velikou ctí přivítat hosta, kterou je Kristýna Boudyšová. Dobrý den, zdravím vás. Musím se přiznat, že obdivuju vaši tvorbu na Instagramu pomocí takových krátkých videí, pomocí Reels. Vy tvoříte neskutečně důležitý obsah pro ženy a tímto vám chci za všechny ženy poděkovat, Děkuju. protože to nebyla jenom jedna situace, kdy jste nám pomohla si něco uvědomit nebo zdokonalit náš život. Děkuju. Děkuji, děkuji. Víte co? Ona to je, já dělám to, co nejvíc miluji. To, co každodenně žijí. A já miluji život v radosti, v lehkosti. A mně se zdá, že tento život je natolik jakoby krátký, že každá minuta, kterou my prožijeme v bolesti, ve smutku, se mně zdá, že je úplně jako zbytečná. A mě to baví, no. Mě to baví. Navíc jakoby vidím, že to má krásný efekt, jakože že nám to taky přináší. A skvělý. No a já taky si myslím, že čím víc bude spokojených žen na tomto světě, tak tím bude tento svět krásnější, protože žena je tím sluncem, tou rodinou, tím sluncem, tou jakoby září té rodiny. A když budou spokojené ženy, tak věřím, že budou spokojené rodiny, budou spokojení muži, budou spokojení děti a tento svět jednoduše bude krásnější. Vy čerpáte z vašich konzultací. Milí diváci, kdyby vás zajímalo víc o paní Boudyšové, tak na jejich webových stránkách Kristýna Boudyšová. Máte tam o sobě tolik informací, že si nedovolím teďka ani citovat, ale máte bohaté zkušenosti a pro nás je asi nejdůležitější vidět, že z vás ta energie úplně tryská a ta ženskost tak příjemně září, že se vás jako první otázku musím zeptat, jak to udělat? Jak to udělat? To je otázka, kterou mi pokládá každý den velké množství žen, kteří se ptají, jak vlastně, jestli bych jim mohla dát nějaký manuál k tomu, jak být spokojená. Není tam jedna konkrétní věc, kterou bych mohla říci. Je to o tisících jakoby malých kroků, kterými začneme měnit ve své přítomnosti. To znamená, že je to jak nastavení naší mysli, je to jak nový přístup k situacím v našem životě. Měnit přístup. To znamená, že my jsme zvyklí na různé situace reagovat často jako starým vzorcem chování, jako našich ještě třeba i babiček a maminek a rodinných a spolupracovníků a společnosti. Takže vlastně já jsem u sebe ve svým vlastním osobním procese šla tím směrem, že jsem přenastavovala, že jsem tam měla toho pozorovatele, tu sebereflexi a viděla jsem, hele, když k této situaci teďka přistoupím tímto starým způsobem, jako že budu naštvaná, že budu podrážděná, tak akorát mi to pokazí celý den, takže já jsem tam jako takhle měnila postupně svoje každodenní přístupy u sebe za ten nový, za ten radostnější, protože já jsem už měla, jako já jsem došla ve svém životě do fáze, kdy už mě bylo jako Já to zní drsně, mě bylo špatně sama ze sebe. Z toho, že jsem v sobě měla bolest, naštvání, strach, pořád jsem se něčeho bála, pořád jsem řešila, co bude, pořád se mě tam děly nějaké hádky v hlavě, někomu jsem něco vysvětlovala, bála jsem se, co přijde, všechno možný, fakt jako. A já jsem došla do stavu, kdy už jsem jako si řekla, já už nemůžu takhle dál. Jako já už nemůžu žít s tímto člověkem, který je ve mně. A vlastně začala jsem to takhle měnit. Určitě to souvisí hodně i s tím, že jsem pracovala na těch starých jako vzorcích, vůbec jako přesvědčeních, které už více třeba souvisí s tím, že
člověk je objevuje pomocí osobního rozvoje třeba ve vizualizaci, že si zavře oči, naladí se, jako uvolní ty vzorce těch technik a nástrojů. Je dneska obrovské množství. Svým způsobem já jsem došla k tomu, že je jedno, jaký nástroj použijí. Důležitý je vlastně jít dopředu a tím směrem vlastně k té vnitřní spokojenosti. Jo, takže u mě to byl ten proces dlouhodobý. Ale víte, co pro mě bylo takový jako nejnáročnější? To, že já jsem, mě se opakovaně v životě vlastně dělo to, že já jsem, mě se pořád jakoby vraceli. Já jsem ty staré bolesti, nebo nějaký, já jsem člověk, který meditoval už jako roky, každý den meditovala jsem. A pořád jsem nechápala, jako čím to je, že jako já si tady nějaký svoje dětské trápení nebo nějaký vztah s mámou nebo s tátou nebo něco, že jsem si to už pročišťovala tolikrát a mě se to pořád jakoby vracelo a bylo pro mě obrovskou jako úlevou. Když jsem jako pochopila, čím to je, jo, jak začít vnitřně fungovat, aby se mi ta minulost jako nevracela. A souvisí to hodně s přítomností. Takže vlastně to, s tím, že vlastně jsem se opravdu zakoncentrovala na to, co je. Jo? A je spousta žen, který mi řekne, hele, ale mě to nejde. To říkají klientky na začátku, třeba našich sezení mi řeknou, tyjo, já se snažím, ale mě to nejde. Ono to nejde, když je, zažila jsem to taky, že mi to nešlo, když je tam ty vnitřní bolesti a tíhy je jakoby opravdu hodně, tak tam je fajn, když nám s tím někdo pomůže. No. Jinak je pro mě obrovskou radostí, když vlastně tvořím způsobem jakoby ženským. Protože ono je rozdíl mezi tím, jak tvoří muži a jak tvoříme my ženy. Protože my ženy to nemáme přes tu vůli, přes ten cíl, přes to, že to musí být perfektní a dokdy to má být udělaný. Jo. Tady ten svět, jaký teďka je nastavený, tak je, že nám to přináší obrovský stres, obrovský napětí do našeho nitra. A vlastně takže já jsem vlastně vnitřně přešla k tomu, že vnitřně fungují více tím jako ženským způsobem. Takže k tvorbě své reality hodně používám vizualizaci, což bych řekla, že je pro nás ženy nejsilnější nástroj, jo, který, se kterým málo která žena umí pracovat, ale zároveň ty výsledky tam přichází okamžitě, nejsme potom sedřený, nejsme unavený, můžeme dosahovat svých cílů bez toho, aby nás to jakoby táhlo k zemi, aby nás to válcovalo, aby jsme byli sedřený, aby jsme potom, ale zároveň i jako zažívali nepohodu ve vztahu. Protože ono je to tak, že když my máme v sobě hodně silný mužský princip, tak my potom nemůžeme mít pohodu ve vztahu s partnerem, protože tam jsou potom vedle sebe dva chlapy, že jo. Takže je to takový velký jakoby komplex. Já jsem se rozpovídala, jedna malá otázka, ale jo, je to mnoho malých krůčků. My děkujeme za všechno, co jste řekla, za veškeré informace, které jste předala. A teď cítím některé diváky, kteří říkají, ano, vím, co je to vizualizace. A dokázala byste nám konkrétně dát nějaký příklad, nějakou situaci, jak ji použít vizualizaci pro ženy i pro muže? Určitě. Muži vnitřně fungují opravdu jakoby jinak. Oni to mají více o tom zaměřit se na cíl, na výkon a jít jakoby tím směrem. Tady je cíl, já se na něj zaměřím, použiju tu svoji sílu, jdu k tomu a tím, že dosáhnu toho cíle a zaměřuji se na ten cíl, tak zažívám jakoby radost, jo? To dostávám, prožívám tu svoji sílu, tu svoji přirozenost. My ženy to máme jinak, ale všimněte si, že mnoho žen právě tímto způsobem jakoby žije a funguje, jo? Že jsou takhle jako vnitřně cíl, akce, jdu, jako, jo?
a jsou z toho vysílený, je to pro ně napětí, tvoří to napětí v nich, jsou z toho nervózní, necítí se dobře. U nás žen je to o změně vnímání. Není to až tak o tom, co dělám, ale je to hodně o změně vnímání. My ženy vlastně prožíváme tu naši ženskou přirozenost a rozvíjíme to naše ženství ve chvíli, kdy my si užíváme tu cestu. Takže je tam cíl, já ho tam mám, jo, ale jakoby nevnímám ten cíl a užívám si. Užívám si tu přítomnost, užívám si tu cestu, vychutnávám si tu cestu. Je mi v tom dobře, vlastně koukám na to, aby moje tělíčko v tom bylo v pohodě, abych se nepřetěžovala, aby mě v tom bylo příjemně. Takže je to spíše ta koncentrace na ten prožitek, než na to, čeho já dosáhnu. Jo, takže tak. A vy jste se mě ještě ptala konkrétně vizualizace. Já vám dám příklad ze svého života. Já jsem se před 14 dny, před 3 týdny, už je to vrátila z Řecka. A protože můj manžel je Řek. A my jsme byli týden na cestě a já jsem měla týden nepracovní, bylo to úplně skvělá cesta, úžasná, my to vždycky užijeme. Ale teď já jsem se vrátila po týdnu a teď tam bylo úplně strašně moc se toho na mě jako navalilo. A já jsem se dostala do stavu, kdy jsem jako 12 hodin denně pracovala a nebylo mi v tom dobře, jakože vůbec. A cítila jsem, že tyjo, tlak, napětí, že v takové chvíli, jo, co já udělám, je, že se na chvíli zavřu oči a skrze vizualizaci se naladím na tu moji přirozenost v této oblasti, pracovní oblasti. Jaká to je? Je to lehkost, je to radost, je to smích, je to příjemný pocit, je to pohoda, je to pocit pohody. Je to to, že ty věci plynou, navazují, já si to užívám. Jo, není v tom stres, je v tom naopak jako to plynutí. Jo? Já se na to naladím a nechám to být. Vlastně nechám to být, to je důležitý. A během pár hodin se všechno začalo sklidňovat a od dalšího dne už to jelo tímto vlastně způsobem, že už v tom byla pohoda, nebylo v tom napětí. Jo? My ženy často, já jsem dneska promluvila o tomto tématu vlastně s klientkou, já jsem jí to dneska ráno vysvětlovala, tady toto. My ženy právě často jako dáváme spíš tu svoji pozornost na to, co nechceme. Popisujeme to, co nechceme, přemýšlíme nad tím, co nechceme. Bojíme se toho, že se to nevyřeší, že se to ještě zhorší. Jo? Velice jako to sami v sobě, ta naše síla právě, jako my ženy, když si uvědomíme, že ta naše největší síla je v tomto, co se uvnitř nás děje. A to, co se uvnitř nás děje, podporuje tu můj život, anebo naopak, jako tam si každá z nás potřebuje odpovědět, že je ta energie podporující, anebo je to naopak jako ničící, jo? Ničivá energie. A vlastně z toho, když ve nás se děje ten chaos, my tam máme ten nějaký, že bychom rádi někudy, aby se to vyvíjelo, nejde to, přemýšlíme nad tím, tak potom začínáme cítit nejenom stres, ale i strach. Jo? A nic dobrého z toho nevznikne. Jo? Takže tímto způsobem pomocí vizualizace a tam těch jako nástrojů je obrovské množství, jaký my můžeme začít používat. Někdy mi ženy říkají, hele, jako mi to nejde si to představit. Mně to prostě nejde, jo? Protože jako té tíhy je tolik bolesti tam je. Já si nedokážu ani představit, že by se ta situace vyřešila. Tak tam je potom fajn, když pomůže někdo, nějaký terapeut, mentor, někdo pomůže ty největší těžkosti trošičku tak jakoby povodsunout, aby se ženě trošičku jako ulevilo a aby se mohla zase podívat tím, jakoby dokázala se naladit na to hezký. Jak jste na začátku zmínila, že žena je ten dům, ta radost celé rodiny. Teď mi tak jako v hlavě běží konkrétní nastavení ještě některých rodin, že vlastně žena je ta matka, chodí do práce, je vlastně uklízečka, asi si neváží sama sebe, nebo nikdo si ji neváží. Co by vy jste doporučila, nebo jak by si to ta žena měla nastavit, aby to hezky plynulo, aby tam byla podporovaná? Jo.
Jo. Ženy se to snaží většinou, co vídám, jakoby nastavit skrze toho partnera. To znamená, jako buď říkají, co všechno je špatně, co by se mělo změnit, nebo si stěžují, nebo vyčítají, nebo jo, je to právě, aby mě bylo dobře, tak to ten partner, nebo ta rodina, nebo on musí víc být chlap, nebo on musí víc vydělávat peněz, abych já byla spokojená, abych nemusela takhle dřít. Toto často slýchám. Já mám opačný, já mám trošku jiný názor na to. Potřebuji začít u sebe. Jo? Potřebuji začít u sebe. Ta moje vnitřní realita se potřebuje nastavit, pokud tam ten partner mě nepomáhá, nedává mi tam zájem, nedává mi tam podporu, tak ono to všechno svědčí, jen ukazuje na mě. Jo? Já potřebuji otočit tu svoji pozornost k sobě a podívat se, možná tam budou nějaké dětské vzorce, které nejspíš, nebo respektive řekla bych, že určitě tam budou dětské vzorce, které vlastně mě dovedly do toho stavu, kde já jsem. Jo, že vlastně neumím přijmout pomoc, neumím, nebo je to o tom, že se přitěžuju, protože jsem třeba vyrostla v rodině, kde jsem neměla pocit, že nejsem důležitá a že to stačí, když je třeba hodně dominantní rodič a nebo sourozenec, který na sebe strhává jakýmkoliv způsobem jakoby pozornost, nebo ta pozornost prostě jde někam jinam a to dítě vyroste, ta holčička vyroste s pocitem, já nejsem důležitá. Toto je velmi, velmi častý postoj u žen. Jo, ale tím pádem ta žena tam, ten partner na to reaguje, na tu její nedůležitost, na ten pocit její nedůležitosti a nemůže jí tam dávat tu podporu, kterou ona potřebuje. Jo? Takže nejdřív to uzdravit sama v sobě, je to o mně. Vždycky jako není mi v té situaci dobře, tak než bych šla obviňovat z toho někoho jiného, tak si to nejdřív spravím sama v sobě. Ale ona potom i ta vnější realita se mění. Jakoby automaticky, jakoby se proměňuje. Takže to, co já doporučuji, je začněte být jako milé ženy pro sebe tou nejvíc, jako důležitou. Úplně tou nejvíc. A teď určitě jako některé řeknou, ale to je sobecký, jako co ti ostatní. Jo, jako musím myslet na ty ostatní. To je taková představa, že když budu pro sebe ta nejdůležitější, takže potom jako ty vůči těm ostatním budu jako nevnímavá. Ne, takhle to nefunguje. Naopak, jo, já když jsem vnímavá a pozorná vůči sobě, tak to je obrovská citlivost, to je obrovská vnímavost, ale je to potom vnímavost i ven vůči lidem, který miluji, vůči celému tomuto světu. Takže já potom i vnímám, co moje dítě potřebuje, ošetřím to, vnímám, co můj partner potřebuje, umím svého partnera a celou svoji rodinu skrze svoji intuici jakoby podpořit úplně tím nejkrásnějším způsobem, protože je to snadný, je to lehký, není v tom dřina, nejsou v tom strachy, je to fajn. A já vím, že i můj partner si tady toto velice chválí, protože ta vnímavost, ta citlivost jakoby je hodně o tom, že já jsem potom propojená s takovým tím určitým instinktem, jo, s intuicí, ale potom my třeba mluvíme o jeho práci a já mu řeknu, hele, zkus tady toto a toto. Jo, mi to prostě tak jakoby napadne tím, že on řeší nějaký problém a za 3 dny mi řekne, hele, tyjo, to je prostě vyřešeno, jako v pohodě, jo. A vyřešeno je to díky tomu jenom, že on jakoby vnímá to, že kdy já mu věci říkám, ptá se mě, protože vidí, že už je na to svým způsobem jakoby spolech. Jo. Ale takhle já vnímám, že takhle to má ve vztahu v rodině fungovat. Když žena je tím citem, tou intuicí, tou duší a ten muž je ta akce, je ta síla. A teď se mi tam vynořuje otázka, znamená to, že když je žena sama v sobě a je nalazená na tu citlivost, že nic nedělá, že je jenom pasivní? A
Já jsem hodně akční, fakt jako hodně akční, protože já to miluju. Já bych řekla, že žena potřebuje naslouchat tomu, jak ona to má, co v jaké etapě života potřebuje. To je určitě jako velmi důležité, ale může být akční a nemusí. Já to vnímám tak, že žena má pracovat, dělat práci, která ji naplňuje, která ji baví, která je pro ní vášní. A potom ta práce pro ní není dřina. Jo, ta dřina pro nás přichází ve chvíli, kdy ty práce je moc a nás to nebaví a my to musíme dělat, jakoby pro peníze. Jo. Takže jo. A já ale zároveň i vidím, že když jsem v tomto nastavení, tak vlastně mi přichází pomoc úplně skvělá. Jo, já mám absolutně fantastického mentora. Já jsem měla úplně nejlepší učitele terapie. Jo, ty, co mě naučili, tak jo, jsem na to nesmírně vděčná. Já mám pomocnici, asistentku, která je prostě to je můj anděl, který zachraňuje, kde vidí něco. Jo, takže ta pomoc opravdu jako přichází ze všech stran potom. Když ale jsme v té naší přirozenosti. Naopak, jako právě když my můžeme snadno poznat, že jdeme do mužské energie, nebo do mužské polarity, nebo mužského pólu, jak se to každá žena pojmenuje. Už jenom tím, že přichází těžkosti. Že se věci zadrhávají. Že to nejde. Jo? Že nám muži nepomáhají, to je zajímavý, jo. Já třeba sleduji, jak se ke mně chovají i muži. Je třeba taková, jako hodně, když jsme hodně v myšlenkách, hodně nad věcmi přemýšlíme, jsme ustaraný, tak muži se začínají vůči nám chovat jako úplně jinak. Ale já nemyslím třeba jenom ti muži u nás doma, ale třeba i muž, jako třeba na silnici vám nedá přednost. Už se může zdát, jako že to je úplně ujetý, jo, to, co teďka říkám. Ale jako zkuste to fakt jako začít sledovat, protože fakticky toto funguje. Jo. Naopak, jako čím více my rozvíjíme to naše ženství tím přirozeným, to naše přirozené ženství přirozeným způsobem, tak tím víc ty muži jsou pozorní, galantní, pomáhají. Přichází ta pomoc z různých stran, aniž bychom museli nějak jako extra prosit nebo to. No. Ale já zase třeba mám hodně i ráda. Já velice jako nesmírně oceňuji mužskou energii v jakékoliv podobě, takže i když mi třeba pošťák přinese balíček až jako ke dveřím, a tak já tam mám to, že se tomu muži podívám do očí, že mu poděkuju s velkým úsměvem, že ho vlastně obdaruju tím ženstvím. A tam je potom hrozně hezký vidět, že i pro toho chlapa, pro toho člověka, jako kdyby on najednou se jako probudí a usměje a i pro něho je to příjemný. Chápu to, nebo jak jste o tom mluvila, tak já tady naciťuju různé věci. Chápu to dobře, že se tedy po nás ženách i po mužích chce, aby jsme opravdu šli do sebe, našli tu cestu k sobě. A je tam takový místečko, kde já jsem ve vnitřním klidu, ale neznamená to, že nedělám nic. Já můžu běžet maraton, ale být uvnitř klidná. No jasně. Jo, určitě. No, jo. Jako pravda je, jsou určitě jako ty stupně klidu přichází potom situace, kdy nám ten adrenalin jako stoupne. Jo. Ale tak to je v pořádku. Někdy ten adrenalin potřebujeme k tomu, aby jsme podali lepší výkon. Já to znám třeba i z vlastní zkušenosti, že když jsem rozvrzená, nenalazená na sebe, mám stres, nestíhám, tak i třeba když uklízím doma, tak mi padají věci z rukou a zakopnu a popnu se. Ale když to jako všechno pustím, jak jste říkala, udělám tu vizualizaci, že prostě co zvládnu, to zvládnu, co nezvládnu, tam na mě počká, tak se uklidním a i uklízím s úsměvem, všechno proudí, všechno plyne, i ta akce může být taková příjemná. Určitě. Já mimochodem, já miluji vědomou meditaci. To znamená, že si
přes den při vaření, při uklízení, při jakékoliv jako domácí práci, protože moje práce je jinak jako hodně o mentálu. Takže abych tam tvořila tu rovnováhu, tak ve chvíli, kdy cokoliv tvořím jako rukama doma, tak jdu do toho úplně naplno se všemi smysly. Vlastně, jo. A jak kdyby nic jiného neexistovalo, jsem přímo v tom koncentrovaná do té činnosti a to je prostě blaženost. Jo, to je. Určitě doporučuji tady tento přístup ženám, protože přináší pocit klidu, uvolněnosti. Mimochodem, uvolněnost, mě se často ženy ptají, co je klíčem k ženství. Moje zkušenost mi ukazuje, že je to uvolněnost. Uvolněnost jak ta mentální, tak ta vnitřní, tak ale i ta fyzická toho těla. Jo, takže jakoby jít tou cestou postupně, krok za krokem, k tomu, abychom byli ve svém životě uvolněné, vláčné, spokojené. A tam, kde je napětí, tak zkoumat to, jo? Proč tam je napětí, jakoby přetvořit to postupně tak, aby i tam byla ta uvolněnost. Jak si můžeme představit konkrétně fyzickou uvolněnost? Tak určitě víte, o čem to je, když máme napětí v těle? Mm-hmm. A jaké to je, když je tam úplná jakoby pohoda v tom těle? Jo? Já třeba velice doporučuji klientkám, který prošli nějakým, nebo prochází nějakým stresovým obdobím. A nebo třeba jsme měli nějaké společné sezení, které bylo pro ně velmi vysilující. Já vnímám, že tam to napětí v tom těle ještě je. Tak aby si každý den zacvičili jogu proti stresu. Jo, že ono to, jak to vlastně prodýcháte to tělo a vypustíte z toho těla to napětí, ten stres, tak ono to je obrovská pomoc potom i pro psychiku. Můžu potvrdit, já jsem teď začala chodit na cvičení, které se jmenuje, teď to asi řeknu správně, Pordebra, což je dýchání a něco jako prvky baletu. A musím říct, že to na mě působí čistě terapeuticky, protože já odtamtud odcházím úplně právě uvolněná, nic mě netíží, nic mě netlačí, všechno je rozhýbáno, všechno je správné. Takže... A tam je potom důležitý a sledovat ten moment, kdy začne jako ta hlava do toho vnášet jakoby to napětí. Protože to napětí vždycky přichází z naší hlavy. Jo, to nepřichází z nějakých situací. Ty situace, to je jenom o tom, že my na to buď reagujeme stresem, nebo naopak jako klidem, nebo nějakým způsobem na to reagujeme, jaký si zvolíme. Každopádně jako sledovat, co tam potom uvolnění, co tam potom začne naskakovat. Protože my tímto způsobem můžeme začít více jako pochopit pomocí té sebereflexe, jakým způsobem to naše ego tvoří nejvíce to napětí v našem životě a z čeho to napětí jako vzniká. Jo? Protože do toho, když to napětí máme v sobě pořád, tak tam nemáme ten nadhled. Ale ve chvíli, kdy my si projdeme tím, třeba tou jogou, přijde uvolnění a pak je tam klid a teďka už je tam jenom ten pozorovatel a dívá se, co se tam uvnitř jakoby děje. A ve chvíli, kdy tam začne něco v té hlavě jako nabíhat, tak tam zůstat v tom pozorovateli a začít to třeba i více prozkoumávat, začít pomocí osobního rozvoje s tím pracovat. Protože to je přesně to, co my jinak s běžným fungováním nevidíme a co v nás tvoří napětí, stres, bolest. Jsou to asi i myšlenky, které se tam začnou honit halabala? Určitě. Určitě. Jsou to hlavně myšlenky, které každý z nás má jinou takovou tu konstrukci toho ega svýho. Jo?
Někdo to má hodně chaotický, hodně složitý, hodně, jako to ego je fakt hodně propracovaný a ten člověk potom s tím má více v životě, to musí dávat více pozornosti, aby to vůbec jakoby rozpoznal a uviděl. A někdo jiný naopak to má jakoby lehčí a stačí tam jenom trošičku poupravit a trošičku udělat pořádek, ale ano, jsou to myšlenky a co takhle jako vytváří tu bolest. No. A právě ten přítomný okamžik a právě ta koncentrace na to užívání si té pohody. Mě třeba ženy často říkají, já mám všechno. Já mám peníze, já mám skvělou práci, ve které jsem spokojená, já mám skvělýho manžela, já mám děti, které jsou fajn, ale já nejsem spokojená. Já neumím být spokojená. Je to často tím, že oni ženy žijí v automatu vnitřně. Jo? Autopilot. Prostě jdu, udělám to, není tam to vědomí si toho těla, není tam ten prožitek, je tam automat. A ten program té nespokojenosti, celoživotní nespokojenosti, může být jako poměrně silný. Já jsem ho dřív taky měla. A docela, vždycky jsem jako úkolovala toho svého manžela, jsem říkala, hele, musíš udělat to, protože jsem si říkala, jako pak budu spokojená. Musíme se odstěhovat do Španělska, musíme se odstěhovat do Řecka, já potřebuju žít u moře, pak budu spokojená. No. A teď jako, že jsem se ocitla na tom nejkrásnějším snad ostrově světa. A už jsem tam teda jako i bydlela a všechno jsem měla. A teď jsem viděla, že jako chvíli jsem pár týdnů byla spokojená a pak zase jako nastoupila ta hlava úplně stejným způsobem s tou nespokojeností a co je všechno jako špatně a co všechno nefunguje. A já jsem na to jenom s vytřeštěnýma očima koukala a říkala jsem si, to snad není možný, tady toto jako, jo. Že jsem pochopila, že fakt jako... Oni často muži říkají svým ženám, jako ty jsi pořád nespokojená, ať ti se děje cokoliv, jsi pořád nespokojená a ta žena má pocit, no jasně, ale já mám důvod být nespokojená, vždyť jako toto nefunguje, toto je špatně, toto by se mohlo stát, jo? Ale ta nespokojenost je opravdu jenom iluze, protože svým způsobem, jako když se potom podíváme třeba na tu svoji realitu, na tu přítomnost, na to, co máme, tak zjistíme, že všechno je v pořádku, jo? Že všechno je dobrý. Že jenom ta naše hlava nám pořád dává nějaké ty důvody, proč být nešťastná. Máte na to nějaký tip nebo nějakou pomůcku, jak být vděčnosti nebo ve spokojenosti? Já jsem se naučila od Deepaka Chopry a to mi funguje, ale jako funguje to mně, tak je to, že se zeptám, teďka už to nedělám, teď už to nepotřebuji, ale dělala jsem to dlouhou dobu, že jsem se ptala během dne sama sebe, co tento okamžik postrádá. Jo? A uvědomila jsem si jako teďka. Chybí teďka v tomto okamžiku, chybí něco? Jako vlastně ne, je to úplně dokonalý. Prostě tento okamžik je úplně dokonalý. A dokonce i když jsem byla celá vtipný, když jsem se vracela z Řecka, měla jsem za sebou dlouhý let ve smyslu, že jsem přestupovala v Aténách, nastupovala jsem ráno, večer jsem byla v 7 na hlaváku a čekala jsem na vlak. A vlak měl 3 hodiny zpoždění. A oni to furt jako posouvali o 10 minut. Takže já jsem 3 hodiny při tou tabuli stála, ani jsem nemohla nikam odejít, protože oni to furt jako měnili, posouvali. A já vlastně, jako, mě bylo dobře. Sice jsem byla unavená, sice jsem měla za sebou dlouhou cestu, už jsem se spíš viděla ve vaně a v posteli, ale svým způsobem nebyl problém. Jako mě bylo dobře, mě v tom okamžiku vlastně, jako, jo, takže vlastně ta hlava vám řekne, jo, jako zpoždění, blbě, už jsi měla být v posteli, už jsi unavená, máš dlouhou cestu za sebou, ještě jsem cestovala se psem, tak kufry a tak, ale ne, všechno je dobrý. No, další takový, to teďka třeba učím mého syna, mladšího, nejmladšího, tomu je 16. A to je vlastně nic není problém. Všechno
všechno se dá vyřešit. Jo? Všechno má své cesty. A to, že tu cestu teďka nevidím, tak to neznamená, že ta cesta neexistuje. Ta cesta prostě je, já třeba jenom potřebuji dát tomu trošičku čas, abych tu cestu uviděla, ale nic není problém, všechno má řešení. A ono vlastně, to je ten přístup, o kterém já jsem mluvila na začátku. Vlastně jaký přístup my k té situaci zvolíme? Zvolíme to tak, jako je to problém, budou to komplikace, jo, a jak se potom cítím, jo, jako není mi v tom dobře, jo, a teď jako můžu tam změnit na tu situaci pohled a to je, jako není to problém, to se vyřeší, jo. Přijmou tam ten nový přístup a najednou jako nespokojenost je pryč, protože jako vlastně problém neexistuje, jo, má to řešení. I když ho teďka nevidím, tak to řešení prostě přijde. Jak Alžbětka, zakladatelka Cest k sobě, která vás tímto moc zdraví a pozdravuje. Děkuji. Tak on, Alžbětka vždycky říká, že všechno má tisíce řešení. Stačí jenom je začít hledat. Přesně tak. A jako všimněte si, že lidi, kteří ty řešení vidí, ty cesty vidí, tak to jsou právě ty lidi, kteří v životě jsou, jakoby dojdou, dejme tomu, ve své tvořivosti, jo? Že ve své kreativitě, že dojdou jakoby daleko, že naplní svoje sny, ale zároveň, že jsou v životě i spokojení, protože ta mysl je otevřená. A teďka, jako, když my nevidíme problém, a já to vidím, ta nevidíme řešení, to znamená, že jako, ženy mi často říkají, jako, že mají spoustu přesvědčení, jako, že už jsem těch vztahů měla tolik a já, jo, pořád stejný typ partnerů a já asi na ty vztahy nejsem a já na to nemám, já mám na to smůlu. A jo, a vlastně, když tam jako se zastaví, že vidí jenom ty překážky, že to nejde, tak za prvé je tam trápení, obrovský trápení, ale za další jako ono opravdu se to nevyvíjí, jo, nejde to. A já mám, mě dělá obrovskou radost, jako když jako něco třeba mi nejde, něco neumím, jo, v nějaké oblasti, to jako nejde. Je to třeba moje slabé místo. Tak jako já do toho dám tu energii, já do toho dám to úsilí, já do toho dám tu pozornost a já z té oblasti udělám to svoje, jako tu svoji silnou stránku a prostě fungovat to bude. Jo, já třeba, moje máma, když jsem byla malá, tak máma mi říká, hele, jako, ty jsi taková kozička, ty máš ty ruce tak, jako, jo. On to vždycky ukazoval, já si to pamatuju doteď. Ty si najdi nějakého hodně bohatého chlapa. A ještě to vymyslela tak, že si to pamatuju jako doteď. Byly asi 4 roky. A možná lépe i starýho, aby brzo umřel. aby ty si měla, aby si nezemřela hlady, protože prostě ty jsi taková kozička, která se sama o sebe nepostará. A teď tuto větu já jsem slyšela v dětství fakt jako hrozně mockrát. A já jsem potom, jako já si pak jako vůbec nevěřila, jako co se týče, já jsem tam naopak měla to, že se jako zavěsím na toho chlapa, že budu podporovat toho chlapa, toho partnera, který bude úspěšný, jo. A no, až jakoby do okamžiku, kdy jsem se do toho zakousla, když jsem i tady tento vzorec jako pustila, ten byl takovej docela, ten se docela držel, jako byl zákeřňák, no. Ale udělat z toho svoji silnou stránku, jo. Což moje výzva byla umět vydělávat peníze s lehkostí, jo. A aby to nebyla dřina, aby to byla radost, abych u toho prožívala hezký pocit a já mám naprosto nádhernou práci. Jak toho docílit? Zadá se záměr a pak čekáme? Nebo co pro to můžeme udělat? Jak docílit toho, že z toho udělám tu svoji silnou stránku z té oblasti? No celkově, když, no, jak prostě když to mi přepolovat? Já vlastně, když mi v některé oblasti
která mi jakoby nefunguje, tak ve které třeba zažívám bolest, tak když ta oblast, když to opakovaně, jo, jako to nefunguje, tak můj postup je takový, že podívám se, jaké vlastně dovnitř, jaké, co si o tom vlastně myslím. To je dobrá otázka, jo. To je takový fígl, jak na to přijít. Takže nefunguje mi to třeba, nevím, jakože třeba s penězma, jo? Co si vlastně myslím o vydělávání? Co si vlastně myslím o penězích, jo? Takhle ty otázky jakoby zaměřit tím směrem a začít si zapisovat na papír, co mi k tomu přichází, protože tam začnou jako ty negativní jako představy, jo? Takže nejsem dost dobrá, nemám na to, nejsem dost silná, prostě všechny takové ty představy, jo, a potom vlastně s těma představama uvolnit ty představy. Existuje spoustu technik, jak se dají ty negativní představy uvolnit, a důležité je zároveň se i jako naladit na tu svoji přirozenost v té oblasti. Není to, nepoužívám nebo nepracuji s tím, že třeba nejsem dost dobrá, takže bychom tam dali opačný vzorec, jako jsem nejlepší. Jo, tak ono to je, jako jdeme z jedné polarity, jakoby nás to přehodí do druhé a pořád jakoby lítáme v egu. Spíš jako tam vždycky jako hledám tu středovou polohu. Úplně nejlépe takový jako neutrál, aby ten prostor prostě byl čistý, aby tam nebyly žádný negativní představy. No a potom dále, jakmile to pročistím, tak ono vždycky záleží na jaké oblasti, o jakou oblast se jedná, protože je-li to oblast třeba vztahová, když se mi nedaří jakoby ve vztazích, tak tam je potřeba dát tu pozornost, doporučuji alespoň tomu svému ženství, aby začalo vonět, aby bylo lákavé, aby bylo příjemné, aby bylo to ženství moje měkoučké. Protože to máte jako, ta žena je, to je jako prostě květina na louce. Ona nemusí nic dělat pro to, aby toho chlapa sehnala, protože ženy často říkají, jako, kde mám toho chlapa najít, jako, jo, jak ho mám jako urvat. Jo? Prostě ta žena je jako ta květina. Ona nemusí nikam chodit, nikde hledat. Naopak, když to ženy dělají, že vlastně ty chlapy nahánějí, tak ty chlapy utíkají, protože ta žena je v tom okamžiku lovec. A muži vlastně utíkají před ženama, který jsou uvnitř lovci. Není jim v tom dobře. Takže naopak jako se uvolnit a jako ta květina, jako krásná květina, která se rozvoní a tou svojí vůní prostě ten muž jako přirozeně si v jejím životě, to je, bych řekla, to je přirozenost života, když se prostě objeví. Jo. Je ještě nějaké téma, na které jsme zapomněli, které se vám třeba při terapiích objevuje neustále dokola? No. Nejčastěji pracuji s ženami, které jsou spokojené v životě i v kariéře a chtěly by být spokojené i ve vztahu s mužem. A jsou to často ženy, které jsou ve vysoké třeba pracovní pozici a hodně se přetěžují. Jo, takže jsou to ženy, které hledají ve vztahu lehkost, hledají snadnost, hledají to, aby to vůbec v tom vztahu jako fungovalo. Takže s tímto velmi často pracuji. A je to taková krásná práce, protože tam jsou vidět velmi rychlé výsledky. Jsem nedávno mluvila s kamarádkou terapeutkou, které jsem právě říkala, hele, ono jako je to nádherný téma, tady toto s tím pracovat, protože je to o rychlých výsledcích, o rychlé radosti a je to moc hezký, no. Takže nejčastěji ty ženy učím, jak i když jakoby žijí třeba ten život, který je náročný jakoby v práci, tak jak umět být ženou i
vlastně i v tom, že pracují třeba v mužském prostředí. Dala byste nám takový malý tip, jak třeba začít? A já si myslím, že to všechno, o čem my jsme dneska mluvili, tak ono to s tím vším jakoby souvisí. Ještě, o čem jsem dneska nemluvila, tak to je to ženství. Já s tím pracuji nejenom na té vnitřní úrovni, tak aby žena vlastně uvolnila tu vnitřní tvrdost, tu sebekritiku, vlastně všechno co tvoří v nás jakoby napětí a nedává to prostor pro to, aby to ženství přirozeně jakoby plynulo a bylo. Ale stejnou pozornost dávám i rozvoji vnějšímu jakoby ženství. Jo, to, aby to vnější ženství souvisí s naším tělíčkem. Jo, že to naše tělíčko ze sebe vyzařuje tu ženskost. Jo, je to kouzelný v dlouhodobém vztahu, kdy i partner stále zůstává v té energii, že se té ženy chce dotýkat, že jí chce být blízko ní, že tam ta jeho pozornost jde, jakoby jo, pro muže to ženství je absolutně omamný, když to žena takhle jako s tím umí krásně to rozvíjet. A tip, no, těch typů je spousta. Já teď přemýšlím, co bych z toho mohla konkrétně vybrat. Určitě to hodně souvisí, jak už jsem říkala, s tou uvolněností, ale zároveň ono to souvisí i s vědomím si svého těla. S vědomím si toho, že mám ženské tělo. Jo? Což znamená, že když třeba v práci vstanu od počítače a vím, že mám jít k tiskárně nebo k něčemu prostě, tak já nevylítnu automaticky jako robot, ale já se postavím jako žena, já se narovnám, já mám prsa, já mám boky, já mám zadek. Já si jsem vědoma svého těla, já si jsem vědoma, jakoby, co mám já sama na svém těle ráda. A vlastně pohybují se jako žena. Jo? Nejsem robot. Nejsem automat. Chodím a pohybuji se jako žena. Vypínám hrudník, narovnám se, mám boky. Jo? Jdu více do té ladnosti ženské. Takže i to, myslím si, že toto ženy v dnešní době v tomto rychlém světě nepoužívají už až tak moc. My moc krát děkujeme, že jste to zmínila, protože ženy jsou od rána do večera v televizích, v novinách a všude masírovány nějakou představou, jak by žena měla vypadat, ale to, že žena má opravdu, jak jste řekla, prsa, boky a zadek, tak to je taková přirozenost. A my bychom se asi za to opravdu měli přestat stydět. Přestat se hrbit, narovnat se a vlastně to svoje ženství tomuto světu ukazovat s úsměvem. Kristýnko, my vám neskutečně moc děkujeme za všechny informace, za všechny rady a tipy. Děkuji. A přejeme vám, ať jste i nadále takhle nádherná žena, šťastná a spokojená. Já vám moc krát taky děkuji, bylo to moc příjemné pro mě setkání. A zdravím diváky. Mějte se krásně a vy diváci taky, na viděnou. Naschledanou.